Dneska těžká, těsná porážka proti Motoru. Hodně důležitý zápas proti prvnímu týmu tabulky, takže mrzí ta porážka o to víc? No je to škoda, mně přišlo, že jsme celou dobu byli lepší, jenom nám to nepadaly góly. Tím je to ještě větší škoda, že se teďka mohl rozhodnout, kdo se dostane na první místo v tabulce. A takováhle prohra mrzí ještě víc, než kdybychom dostali 8-9 gólů. Takhle, když je to o jeden gól, je to celý zápas vyrovnaný. Takže bohužel. Poslední vlastně rozhodující gól padl z takové skrumáže před brankou. Co myslíš, teda nakonec rozhodlo? Byl to třeba ten důraz do branky? Tak tady ty zápasy, to už je skoro jako zápasy playoff, tam budou padat jenom takovýhle góly. Prostě z dorážek, hromada před bránou, někde puk vyplave a kdo dá víc takových gólů, prostě vyhraje. Ty jsi teď delší dobu nastupoval vlastně s ochranným košíkem po zranění, tak můžeš přiblížit třeba fanouškům, jaký je to rozdíl pro hráče, hrát s košíkem, hrát bez něj, jaký je to rozdíl? No tak ze začátku první týden to byl velký problém pro mě, protože v tu chvíli, jakmile člověk si vezme po těch x letech, co má plexy, jako zpátky košík, tak najednou ztratí periferní vidění, vidí jenom ty černý dráty nebo stříbrný, jaký má košík, ale po týdnu už jsem si na to prostě zvykl, ale akorát soupeři, bylo to lákadlo pro ně. Dneska jsi byl na ledě zase trochu za otloukánka, v první třetině si tam schytal hodně ostrý střed, těžce se zvedal z ledu, tak co se tam událo a jak jsi na tom? Tak Réďa to dostal do pytle, hodil mi to na prostředek, já jsem to zpracoval, táhl jsem to dopředu a najednou jsem dostal od protihráče koleno. Nechal mi ho tam a prostě rána ležel jsem. Dneska domácí zápas před výbornýma fanouškama, teď nás čekají naopak dva venkovní, tak s čím do toho půjdeme, jaké jsou cíle? Tak určitě, že chceme vyhrát. Hrát jako dneska, nepřizpůsobit se soupeři, bruslit, napadat, aby jsme vyhráli.